Ahoj, tady Michal a právě posloucháš Jakoby deník. Je úterý 9. května a je 10:30 večer. Právě si dávám čaj na dobrou noc. Už se opravdu pomalu chystám spát. Dnes měl táta narozeniny. Můj táta dnes oslavil narozeniny. Vlastně já už jsem mu teda popřál vše nejlepší k narozeninám už včera večer. A to protože máme samozřejmě velký časový posun mezi Kalifornií a Českou republikou. Myslím si, že to je momentálně 9 hodin. Občas je to 8, ale většinou je to 9. A přesně tak, teď je v Praze v 7:30 ráno. Takže když jsem mu včera psal a vše nejlepší k narozeninám, tak už měl narozeniny, když to bylo teda den předem. A ptal jsem se ho, jak to oslavil, říkal, že nic extra neplánoval, ale že šel na fotbal, protože to je takový velký fotbalový fanoušek, fanatik, dalo by se říct. Tak šel s kamarády na fotbal a to nebylo teda nic neobvyklého, takže nebyla to vysloveně oslava, ale spíše prostě si užil svůj ideální den. Takže to bylo včera večer a vlastně dneska ráno, ještě jsem mu psal teda, jak se má, jestli se třeba nechce zavolat. Nakonec jsme se teda nějak nedomluvili, protože přeci jen to nebylo úplně jednoduchý se časově domluvit. A já jsem měl taky docela nabitý program. Takže to je občas prostě problém, no. Domluvit se s lidmi, kteří bydlí tak daleko. No nevadí, domluvili jsme se, že se uslyšíme zítra, pokud to teda zase na druhou stranu vyjde mně, protože zítra budu celé dopoledne ve škole, ale uvidíme, třeba si na to najdu čas. A potom teda dnes ráno, jsem poslouchal spoustu podcastů, protože jsem byl celé dopoledne doma a pracoval jsem na úkolu z kreslení. A tak jsem k tomu poslouchal podcasty. A poslouchal jsem opět Pod Therapy, teda terapie přes podcast. A to je podcast asi třech, nebo myslím, že tam jsou tři nebo čtyři psychologové, kteří odpovídají na různé otázky, takže to bude velmi zajímavý. A jsou to profesionálové, jsou to psychologové z Las Vegas, z Nevady, což je docela blízko od nás. A vyprávěli o tom, jaký to je a provozovat svoji kliniku v Las Vegas, kde je docela hodně pacientů. Takže to bylo zajímavé. Takže jsem poslouchal několik podcastů, samozřejmě jsem poslouchal i podcasty v cizích jazycích. Vlastně angličtina je sice cizí jazyk, ale už to tak nevnímám. A už je to opravdu každodenní všední jazyk. Většinu času mluvím anglicky a už ani ne česky, takže to je jasný, že už to je pro mě takový úplně normální jazyk a už o tom tak nepřemýšlím. Jsem zvědavý, kdy se začne zhoršovat moje čeština. Řekl bych, že se možná malinko zhoršila, nebo neřekl bych, že se zhoršila, ale možná už třeba nedrží tak krok s dobou. I když není to tak dávno, co jsem se odstěhoval z České republiky, jsou to jenom 4 roky, a jsem neustále v kontaktu s rodinou a s kamarády, ale i se studenty. A studenti samozřejmě se česky teprve učí, takže od nich se česky asi nenaučím, ale je jasný, že protože nejsem vystavený té moderní nebo té aktuální češtině každý den od rána do večera, tak ta moje čeština je pořád taková stejná, že nevyvíjí se, ale myslím si, že za stolik se toho nezměnilo. A já navíc občas se dívám na české filmy a třeba na české zprávy,
kde se samozřejmě mluví pořád česky, takže nemám strach, že bych ztratil češtinu, ale možná se to jednoho dne stane. Uvidíme. Doufám, že se to nestane, protože chci pro vás nahrávat tyhle české podcasty co nejdéle. Takže ráno jsem teda poslouchal podcasty, pracoval jsem na školních úkolech a potom jsem jel tedy do školy. Už to byla jedna z mých posledních hodin, opravdu se blíží konec semestru opravdu nezadržitelně. Dneska je teda úterý, ještě mě čeká středa a čtvrtek, takže to jsou dva dny a potom začíná týden závěrečný zkoušek. Takže příští týden sice do školy půjdu, ale už se nebude učit nic nového a půjdu už vlastně jenom v pondělí, pokud si to správně vybavuju. Mám ještě teda nějaký čas na to, abych splnil všechny úkoly a abych všechno odevzdal. A to budu mít čas asi do čtvrtka, ale už to bude opravdu všechno online, takže už ani nebudu muset chodit do školy. A budu se moci začít připravovat na ten další semestr. No, o tom si povíme zase příště. Takže jel jsem teda do školy a po škole jsem vyzvedl manželku a společně jsme jeli do banky a stavili jsme se na pobočce naší banky, kde manželka potřebovala odevzdat nějaký papíry a tak jsem ji tam odvezl. Banky jsou opravdu takový nepraktický. Pro lidi, co chodí normálně do práce, je to skoro nemožný něco vyřešit s bankou, protože jejich pracovní doba je úplně stejná jako pracovní doba všech ostatních. Já jsem měl úplně stejný problém i v České republice, když jsem bydl v Praze. No, naštěstí některé pobočky jsou otevřené dlouho do večera, některé jsou otevřené dokonce i o víkendu, ale tady tahle banka je většinou otevřená jenom dopoledne a když je otevřená odpoledne, tak zavírají třeba v 5 hodin nebo v 6 hodin. No, dnes jsme to stihli, dnes jsme do té banky přijeli asi v 4:30 a ještě měli asi hodinku otevřeno. Byla tam docela fronta, ale nějak jsme to zvládli. Ale teda měli by to trochu si to rozmyslet s tou pracovní dobou, protože většina pracujícího lidu nemá čas na to chodit do banky ráno, když musí chodit do práce. Takže to bylo tohle. Když jsme teda potom přijeli domů, tak jsem objevil v poště, že nám přišel nový teploměr. Objevil jsem teploměr, který jsem objednal pro vlastně pro tu naší, řekněme, zahrádku, zkrátka za dům. A jsem chtěl pověsit teploměr, abych viděl, kolik tam je stupňů, protože se tam dělá velký vedro, mnohem větší vedro, než co ukazuje normálně teploměr jako na internetu. Takže jsem tam teda pověsil ten teploměr, to obyčejný rtuťový teploměr. Líbí se mi na něm, že má tam stupnici jak Fahrenheitu, tak Celsia, takže hned vidím, kolik je stupňů a nemusím to stále přepočítávat nebo tak nějak odhadovat, kolik to je. No a jak jsem to tam dal, tak samozřejmě chvíli trvalo, než ta teplota se ustálila, než to ukazovalo tu správnou teplotu. Ale ukazovalo to asi 90 stupňů Celsia, což je přibližně 30 stupňů. A teda 90 stupňů Fahrenheitu, což je 90 stupňů Celsia. Co to povídám? 90 stupňů Fahrenheitu, což je 30 stupňů Celsia. Tak konečně jsem to řekl správně. Což je teda moc, protože když jsem se podíval na to, co by mělo být venku, a co mi udával telefon, tak tam bylo napsáno, že bylo nějakých 70, možná 75 stupňů Fahrenheitu, a ne 90. Takže opravdu se tam dělá velký vedro. Teď si říkám, jestli ten teploměr není třeba vadný, jestli opravdu ukazuje tu správnou teplotu. Ale je rozhodně pravda, že se tam dělá velký vedro. Takže
musím to nějak vyřešit, protože moc bych nerad, aby nám zase tam pošly ty naše květiny. Že pěstujeme tam ty rajčata, tak aby se tam neusmažily. No, uvidíme. Takže to je vlastně všechno. Už se nám to zase trochu natahuje. Doufal jsem, že dnešní epizoda bude trochu kratší, protože jsem si ani nenapsal moc poznámek, ale nějak jsem se zase rozpovídal. Takže to raději ukončím. Děkuji za poslech. Užijte si krásný zbytek dne a uslyšíme se zase zítra.